Dáš ty čupko, vole. Nej, pumová šála. Fialovák pro buteranta. Okay, pumová, fakt. Co to je? Já to si našel doma, víš? To se mi fotil, vole, pak to tam ustí. Hele, a co ty rukavice, ty jsou taky Puma? Ne, ty jsou od jinam. Ne, to je sport, člověče. Ty jsou odrosty, vole. Jo. Ty jsou odrosty. Já jsem musel už. Jo, ona má brýle. Já je taky mám. Já mám taky doma ve stolku, schovaný. Já mám doma taky. Takže Ale jsou... nečekal, viď? Tyhle jsou odrosty do minus 30 stupňů. Ty vole, nekesej. Od jakýho rosti? Od Outlího? Ty vyhrnu kalhoty. Ty vole. Jaj. Au, tečko, ne, vole. Rozepni se. Od jakýho rosti? Od Outlího? Váš, rozepni se. Já mám počít tepláky, vezme jedno. Váš, jo. Jdi do prdele. Tak dělej kurva si... Bobovat, vole. Váš, no. Dobrá, já jdu bobovat. Nic? A já se vezmu to modrý, jo? Ne, nevezmu. Tak, no, to se vezmu. Piča mě zima. To je moje kaskadersky. Tady jsem já, ne? Hej, a pak mi na to hoď autogram, jo? Na co? Na to, vole. Já si nic nepíšu ti to. Akce! Pojď zítra Šeníku do školy. Asi půjdu. Pojď, že mi to pošleš. Já nejdu. Netrč se a pojď. Já musím na přímo doktorku, a to musím být školu. Sám. Zítra. Děkuji. Aspoň děkuji. Já zase vystavím jít do školy. Já jsem taky dneska nesměla jít do školy, šla jsem. Hej, to nedám. Dáš? Na to nejezdí, já jsem tady tohle sto. Já jdu tohle sto. No? Tak to jdu jako. Spal si nás zase do buríny, já jsem to budu smít. A ještě kam budu dávat stop, jako si taky. Já jsem musím víc, protože já Tam. potřebuji na disko taky zpátky. Tak musíš tam do školy? Tak pojď. Já jsem si potřeba pojít do buríny, vole. Jaká je to bolest, ty vole. Každý na jaře do prdela. Takovou metu, ty vole. A že ty furt ten vstalej, to mě nemá rád. To se mě nemá rád. Nevím, proč je tak černý, ale takhle, o těch holídek, no. Já mám na svoji akci. Buď prdela govado, vole. Musím dát nějaký dobrý mrtvý. Jo, ty vole, jak se válel po zemi. A to někdo taky ztratil Bobby, vole. Jo, vole. A co? Ty to pojedeš? Tak je. Dělej, jestli máš na to odvahu. Tak schválně, to je... Večer mi uděláš masáž na prdeli. To dělej, ne, machr. Děláš machr, ty vole, a trhli. Na chodbě, kurva. To si A taky... ty když se stavíte, pak se přijde se zpátky pro ty boby. Rád. Ty vole, jestli to sedi taky dobrý, vole. Cože to se dá? Jestli to sedíš, tak jsi dobrý. Víš, že to sjedě, ale... Tady musíš tady potom. To mám svoje stromečky, vole. Bacha na strom. Zákaz slávky, vole. Za pokutu 10 litrů. Hej, Šemo. A kdyby náhodou, tak se zastav před tím stromem, a ne za stromem, no. Když budeš fakticky na stračky. Že pak bychom dostali s holkama tamhle pokutu 10 táců, to nechcem.
A jo, to rodiče to zaplatí se dcery, pak je to začkový. Ale dostávali jsme přídavky, mají peněz dost. To je fakt. Dělej! Jo, teďka dělám v Rakousku, vole, to je jak On dělá jeho tak z našich základ. No vidíš. To dáš mu. Jsi tam nářečník trochu? Ale tady, ale tam u toho stromečku tam je nějaký herbolek. Ale to je dobrý. Nech to, pak se na to, vole. On se rozbít. On se rozbít, mu mi ne. Ale to je machr největší. Dělej Kaskadér, vole. Čemu jsi kaskadér? Ne, jdeme na ručku. náhrobníka mě napsat. Umřel. Za cenu. Z machroviny. Machroviny. A že mám všechny rád, kdo mě má rád. Nikdo, tak jeď. A mám rád všechny moje lepší kamarády a skvělý lidi, jo? Jasný. A na náhrobníka chci položit Vendulu, ne, ti tam položíme. prut A vendulu. a sud. Prut, sud, A vendulu vedle toho. ne? A nějakou pořádnou kočku na nos, co? Jasný, a chceš tam dát rumá flašku Tak radši jeď, to chceš moc, už jeď, A helmu z motorky. Jo, jasně. A čopra tam vedle toho nechceš postavit? A čopra bych mohl jezdit a věď hlavně. Jo, jasně. Ty vole. Ty vole Kde je, ty vole, tam? Ty já už domů, ven. To jdu domů. Já to nechal hotel, vole. Ty rozpíkal ty tam řeky, vole. Nejméně dítě a Krista, když se mě neměl rád. Kurva, jeď! Počkej, komu si svěří telefon? Ne, vole, jestli mě svěří, tak... Tak jo. Za ten už není, vole, toho se dneska odstřelil. To taky ještě dneska zlikvidujeme. A jo, vole, děkuji ti, vole. Ten taky potom musím myslet, vole. Ta čupka toho byla. Ty nebyl. Já málo ještě, teď to bude rychle. Kde mám je? Ukaď, co jsi se odstranil. Nic? Ty koho jako na tu díru, vole. Jsem objel. Já jdu, jsem pařeš, vole. Tady šuter. No, vidíš, vole, by to bylo ještě rychlejší. Vole, huknu, ale já až zkusím, vole, tak si rozjebnu o to. Ten se to mohl si smět, ty vole. Tak naposled, Čemíku. Naposled, že mě zimal. Naposled, jdu, že můžu snad život. Tak kemr, ty Ale vole. jsou ty keci, vole, ta babka zatím poté musí si vyset bůh co, vole. Nemějte k tomu taky keci, ta babka zatím poté musí mít keci. Je to slyšet? To hodně, vole. Ale to mobil. Asi já nevím. No určitě. Ty vole, mi bolí ucho. Ale fakt, nebo jak a ta řík, vole. Au. No to ještě jsem byla, jsem byla na sáňkách a rozbila jsem si... Co? Máš fotit. Jo, až dopadneš. Doufám, že já nemám fotku toho stromu. A z dálky. Asi ne, ale myslím, že jsem tě natáčela. Nemají dálky. A jedno, tak to hoďte na profil, asi to prolídnu, a kdyby náhodou se mi to nebylo, tak to vyvaží. A když to bude fakt super, tak to tam nechám. No, mám se modlit. Hoďte nás. Dělej, piča! Já se nebojím, jak mám ten šuter. Jasný, vole, byl za hrabem. My jsme postavili na Lukáše. Jo! Říkáš, že jsi na správnou stranu, vole. Proč nemůžu skákat na druhou?